ani tyto Vánoce... Já jsem tajtrlí, ty jsi tajtrlí! ...nesmí chybět klasická pohádka o tom... Mám tě ráda jako sůl. Sůl? Řeknu sůl, zahrám! ...že bez soli a bez lásky... Víc nemáš? Mám, ale nedám. ...se žít nedá. Teď se ukáže, jestli je sůl na zlato. Byl jednou jeden král. Na Štědrý večer ve 20 hodin na CS Filmu.